Zdravím u mojho dalšího videa a teď jsem se strašně rozmýšlel, co nahrát, a přesto to zvítězil Dead to Rights Reckoning. Já myslím, že to skoro nikdo nezná, ale to nebudete věřit, ale má to jen 185 MB, takže 200 MB a teď uvidíte, co ta hra je, prostě jako docela dobrá hra na to, že má jen 200 MB a je docela dlouhá. A pěkná docela grafika. Ještě mě tak napadlo, že bych začal natáčet i PC hry. Ale to se ještě musím rozmyslet. Jestli tak, napište do komentů, no, jestli budete chtít. Můžete aj lajkovat moje videa. Můžete se přihlásit aj na odběr. No, prostě. Erkem si je zamíříte. Prostě se tady tak chodí, pěkná grafika docela. No, trouhelníkem se skáče normálně. A pěkná hra docela, teď nevím, čím se toto, já už jsem to dlouho nehrál. Jo, Elkem se přikrčíte. Takže. Trouhelníkem uděláte kotrmelec jako vždycky. Tady se zamíříte a jdete na něj, skočíte a bum. Když podržíte trouhelník, tak je po něm. Když podržíte, teda houby je po něm. Když podržíte trouhelník, tak ono se to zpomalí a jste pomalejší, je teda, jako já to ukážu teď. Teď se to prostě takhle zpomalí. A čím víc jich zabijete naraz, tím to bude lepší. Ježíra, ne po mně, poro. Jo, on má broku v hajzu. Tyjo, to je hajzu, on měl brokovku, on mě úplně rodil. Já se k němu musím přiblížit úplně. Je, tady je i krev. Jo, tyjo, já mám, počkej, co tu mám? Brokovky, ty jsou nejlepší. No, na jednu ranu. Ježiš, ještě někdo, ježiši. Jo, dobré je, že na ně můžu poslat psa. Teď nevím jak. Jo, čtvercem. S tou bodou. Takže. Ježiš, já jsem ho zabil, jak on mě zabil. No tak to je jedno, já si to musím restartovat, protože tohle bylo strašně krásné. Teda, krásné. Krátké video. Nějak říkám, ale můžete lajkovat, když tak. Když tak, můžete i nějaký komentáře. Revolvery, no pěkné, no. Jo, třikrát. Tady se přikrčím. Jo, tady už nikdo není. Takže počkej, já si vezmu. Jo, tak týká SMBčku. Ježiš, zase je za mnou. Ježiš, tady je vybušné toto. Jo, já si dám ten assault. Teď se radši přikrčím. Ten to měl ty brokovky, tak se jdu podívat, jak je. To mě asi zabili, nebo nevím. Další.
Jo. Tady jsou dveře, ale já si ještě nazbírám nějaké ty náboje. Tady ještě. No, to už zmizlo. Nevadí. Toto už vypotřebuju na co. A tohle co si nechám. Tady si můžu vybrat ze zbraní, co mám. A já si vyberu asi tyhle, to jsou hrozné roce, no ale to musím trochu mírnit, jo. Tak jdeme na ně. Tahle ta hra má ale jenom 200 MB, no věřil by to mi někdo. Ježiš, je zas po mně. Já to prostě už moc neumím, já už jsem to dlouho nehrál. Taky proto jsem na to furt nechtěl udělat video. Bum tě. Tyhle ty moc nejsou silné, ale nevadí. Už kam to míříš, ty blbe? No aspoň ho zabil, to je. No, ale líbí se mi ta krev tady. Teď jsem jenom zapomněl trochu to ovládání, čtvercem se pustí pes. A to si zvyknu nějak, dobré. Já musím zastavit. Tak to možná bude aj lepší, no. Jo. Kámo. Ježiš, další. A jdu sem za toto. Kde mě hledáš, kámo? Ježiš, on má to sluní. Bere, ne, sluní, ale dobře. Jo, brokovka. A teď jdeme na tu slabší. Musím použít nějakou silu, jinak to nejde. Ještě ten třetí. No jo, já už nevydržím. Jo, tady mám životy, teda mám. Batoh, ne. Já si nechám tuhle heavy. Asi to vám zase neuvidíte. Ale i tak. Dobrá hra. Pěkné z ruky, co byste chtěli víc. No, nejenom pěkné z ruky, ale i pěkná grafika. Samozřejmě. Já si kde jsou. Ty oni mě neubrali ani nic. No, asi nechám masa udrifu. Tu se radši přikryčím, no. Bude nějaký ten boss, tady vždycky bývá na konci kola boss a pak si ho můžu přidat do multiplayeru. Jako bonusová postava. Já si vezmu dvě tyhle msty, ale to už nepřežiju ani náhodou. Jak zhebnu, prostě jak zemřu, tak můžu hrát znovu. S plnýma životem. Ježiši. Do pytle, vem to. Jo.
To není možné. No a teď budu mít plné všechno, no. Teď to bude lehké. Teď si vezmu tyhle ty shotguny. Co to je? Na ňu. Au, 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 au. Já to chci dodělat, to je moc silná. Tak já si vezmu ty šoruny ještě. Dále stán. On už odlézla. Je po ní. A mám aj životy. Rychle brokovky, brokovky, jo, jedna. Já nechápu, kam to furt míří, míří, když je vedle mě. Jo, aspoň že jsem dostihl do 12 minut, to bylo těsné. Všichni tady byli. A mám teda jako bonusovou multiplayerovou postavu. Jo, ok. Já si ještě vezmu, to je další ty brdě. Ty, kam to čumilo. Jo, dobrý. Jak to, že to není ještě konec? Teď by mohlo být někde. Perfekt. Já už jsem konec, že to nebylo. Takže jsem se nestihl do těch 12 minut. Ale už jo. Pes si s nimi dá. Jo. Multiplayer Revelation. Yes, save. Ještě ho vyne. Takže. Loading is right. Já nechci díky. No, je to zepsané. Takže. Tohle by bylo z Dead Rise, teda hobby. Tohle by bylo ze hry Dead to Rights Reckoning všechno. Tak a zatím se mějte a když tak lajkujte videa moje a když tak dejte i odběr a jestli se vám nelíbí toto video, tak nemusíte lajkovat, snad příště teda.